Ty vole. Čau, vítám vás u svého dalšího videa. To nevíme, co to Bude tady bývá, jenom jedna šedesát. kousek se střihu, no kousek, bude to celá hra, ale máte Je tady to se vypadá střih, 50. kde jsme se dostali do půlky hry a tam si nás hezky vyndali No protože vole, mě se nechce jako Číři, který to vlastně vyhráli, my jsme skončili na to osmém stále, místě. rozhodl jsem počítač a v tu Takže chvíli je to rozhodl počítač, jenom že taky pro budu vás počítat, tam ukázka, to je. jak A začalo to se blikat, o to starají vlastně. Jo, na rozhodl konci počítač, vole. A počítač vole nějak trošičku agresivní reakce od některých lidí, protože ty čítři jako 30 kg žádný problém. Tak jo, díky za shlídnutí a mějte se zatím, čau. hlavně já jsem původně zjistil, že mi původní televize nepodporovala ani HDR. Takže to bylo úplně špatný. Kde je podporovala? HDR. To je nějaká funkce, nevím, nějaký ozvuky. Ano, já mám HDR. Mám na světění. To máme jít, to je nehratelný, to je nehratelný, ty vole. Jo, předtím si jako mal, dobře? Předtím jsem měl normálně, a to udělalo dneska, ty vole. Jak vypadla ta elektrika, vole, tak mi to rozjebalo, vole, pomp, vole. Tak, kluci. Tady další sešlo. Když tak vyházejte šíldy. Máme na loadout, vole. No, já mám na loadout. Ale nemáme košík tady. Tam sver, ty nemáš šíldy, viď? Mám, já jsem se bral na sešlo. No tak Viking nemá, ne? Kámo. Já mám dva, pojď. No, jak chceš. Má ten loadout, nedržuj mi se. No ty vole, grafika jede vole na minimální výkon, vole, mám 40 stupňů, vole. Teplotu. Normálně mám, vole, 70. No kurva. Je to technické potíže. Jo, no, ale jako svině. Kde je ten košák? Jo. Perník mě zve do hry. Kdo? Perníček. Je to kraja. A nevím, ty kody sa mi napičurajú. No, tak skúsime tohle. Kde je ten skurvený šup? Tu je muniček. Kurva, kde je ten šok? Vedle. Čestě, kde je lidi? Mám jufko, klidně pustím, jestli chcete. No, pustím, no. Oranžový, co? Hej, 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 oranžový jsem. Takže to, ten to bude? Indicating waypoint. Alebo čo? Čumím na něj. No, oni to můžou být tady na tý. Ale už je tu. UAV is bingo fuel. RTB fight ya. The enemy lost track. You're safe. Gas is moving. No, že to boli oni, tí dvaja, čo tam boli. Ej, že je tam celá kona. Enemy UAV overhead. Vlak vybraný. Ej. Loadout se tam mážu. Něco tam letělo. Dobře, jsou tady dole. Setting waypoint. V tom sedě. Cancel, cancel. Cancel, cancel.
nemám snipu, takže já to fakt je nevidím. A jdeme tam podrať. Marking target location. Nechci vybrať. No, sovka bych chtěl aspoň. Tak. Tam u baráčku je auto, který tam nebejvá. Vidím, jo. Ale asi je, kámo. Není ani farbné. Jako ta stovka to jako líbí, mi tady docela vyhovovalo. Nebo ne, že by mi to úplně chybělo, ale je to zná, když pak hraješ po dva ry a najednou. Prostě. Nevím, ten Cold War, já nevím, ale. A ty mě baví. Je, je to zklamaní. Mám drona, jo? Nepokryj to. Co tam svět, něco nastavuješ? Já koukám, vole, jestli něco někde, vole, není přibrzděnýho, vole, no? No, vypadá to, že jsme tady sami, ale nechce se mi to nikdy říct. Určitě tu jdeme sami, co by tu kdo robil. Na chvilku pojdu, nebude se. Nebude se to nic. Tím je, kurva. A tu máte na slovku. Let's take it. A. A jdu po krajem, smrá. Cítil ten FPS, jak mám, vole. 35, ty vole. Není bylo něčo. To bylo netrefím ani hovno, vole. Ani oni těba. No oni mě právě jo, vole. Já nepotřebuju selfko, ale myslím, že máme prachy na to, aby se skvěl. Jeden. Jeden. Na, kámo, tady máš prachy. Bude ještě někdy pro loadout. A na co se mi? Jo, ty už máš. Já ti dám prachy. Sešo? Já ten nemám, no. Dobrý. Ty vole, co s tím je, kurva? To pere to, restartuj. No, další hru třeba bude dobrý, vole, no, uvidíme. Budu hrát bez herbálu, jo. Nechceš koupit jufko, ale je tam otevřeno. Je loadout. Marking target location. Marking target location. Tenso, tenso. Friendly UAV overhead. Aha. Na baráčkách. Stand by for coordinates. Marking rally point. Dobře, skvělý ho.
Marking target location. Hostile patrol. Gas is closing in. Vybal mi mínu, hajzo. Tady je. Tango! Nevím, jestli jde do baráku, ale jde. Tak. Kurva. Tady je za šutrem, jo? Waypoint mark, move! No, no. Do piče. Určitě! Kamarád. Jo, no. První je hrabení, jo. Kamo, tak je pár má rozjebal na 100 metrů. Dobre. Já jsem ani netrefil, ale buď v klidu. Jo, trefil, dal jsem 37. Ježí jdi naproti. A tak koľko chceš do piči, skurvej. A jebe ma to hoviska, nejdem ani hrať, idem pozerať film, večer zahrám. Skoro sa nejak nebaví. Neskoro som vstal do piči, neskoro. Večer zahrám, Hansfer, nie? No asi jo. Já potřebuji tady rozchodit nejdřív, abych to nějakým způsobem... Jsi tam rozjebal? Ale nevím. Ne, já jsem šel stáně prachy, že? Tak, jdi do píči, vole. Aha. Tak to jo, nevím. Fight to earn redeployment. Zero sponsor check. Oni odjeli autem, nebo jsou tam furt, myslíš? Jsou tam furt. Jsou tam furt. A i tu jsou tady. Time to earn your freedom, soldier. Give him. Tak já jsem si zalej vočem. Jsem nestihl ani zareagovat. If your team has the cash, they can pay for your release. That is what they could be. Be advised, your teammate has been marked as a high value target. Keep him secure. Tady u toho košíku mě zabili. Nebo byl tam jeden. No, už jsou tam traje. Ať tam se fajtě. Stand back for coordinates. Bože moje. A do píči, skurvenej, ale... Kurvy zajebanej, rakem penej. Byl vpravo. Tam na zíce, ano. Tu máš rakem pink, ty kokot, skurvený. Tam kempia, moje. A medzi tými garážami. Tady, ne? Setting waypoint. No, no, tu bolo pretý. Acknowledge waypoint coords. Zmrzí pojebaný. To už kokot. To je 2 FPS, ty vole. To je dobrý, vole. No. Ty to máš jak ja na konzoli zhruba. To by si mal tých 50-60, no. To je bída, vole, to je bída. Uf.
Oh, jde nás trefisu. Po mě stílejí, vole. Ale já nevím, či to bylo právě po těbe. Máš hned. Co tady tě na oku? Marking rally point. Vidí. Stun. Bylo to po mě, bylo. Ne, bída, vole. Já musím restartovat hru, jo? Nevypínej to. To je cheater. To je to cheater, no. Jasně, že jo. Jak se můžu vůbec dostat do hry? Jak vůbec, co oni si mi to dělají? Máš ještě jeden a druhý. Tati je toto. Kurvy si někdo dá. A to ten druhý bude těm cheater, hlavně. Nevyzerá. No ale tady ten Doomfort je stopro. Já to mám napsáno NanGKI. Ano, jo. Já tady mám Doomfort. A on NanGKI. Jo. Já jsem tu ještě rovnak, jo? Jsi 20 kg má. No, no je. A já mám čtvorku. Aha. A já tam mám hrnávu děkej. Ale mě to ukazuje tohle to mora. A ten jeho kámoš jako to samý mi přijde. Jebe, jebe. Tady jsem byl. Ty králo. Tak určitě. Ty mě není ani vidět, vole. Hoši, ale běžte do prdele, ty vole, že to baví. Tak jedna hra by ma bavila, ale do piči furt tak hrať. Mě by nebavila ani jedna hra, vole, čemu by to bylo, vole? Ještě mu ukazuje tam palec hore, vole. Vyzkušat to. Nikdy to nemá v takéto kokotiny. Jako vyzkušat to iba. Ale já se riskovat, že ti jebnu banana, tak to ne. A ten jeho teammate to má taky, protože střílili oba dva na stejný místo nahoru, na tohle. A jo, a jo. Pojdu. I'll drive. Tak bylo 6 lidí odpaduje. 8 odpaduje. 8, no. All right, messenger. Určitě. Takže vůbec střílí, když vidí, že tam je zem, on to prostě zkouší, jo. Ne, on nevidí, že tam je zem. On vidí tu siluetu toho maníka a tak střílí prostě. Aha. No, já si jim ukazuj palec ho, hraje ty vole. To je do piče.
Má pátý level, vole, že jo? Zlatý zbraně hnedka, vole. To už je, nemůže mít, vole, za pět levelů mít zlatý zbraně? To je nemožný, vole. Ne, mám obě dvě, vole, zlatý, podívej. Ale možno i našel, chápeš? No chápu, ale určitě nenašel. Ale oni všichni. Oni všichni mají. Kolik je zlatých zbraní se nacházíš, vole? Minimum. To je no. Co si děláš? Jo, se na ně cheatery. Tak ty asi dohrávám, ale ty reporty. Já se ho zablokuju ještě, že jo. Ať je s ním nemůžu do lobby. Podívej, ani tady nejsem už, vole. Ani tady nejsem, vole. Kokotí. To vyplý hnedka, vole. Můžete říct. Fucking nigger cheaters, noobs, down, speeders, nigger, down, no, down, down. No, fuck your mother, you fucking nigger, get your ass down. Your mother hang herself, you fucking nigger. Your mother hang herself, you nigger. Fucking cheaters. Fucking nigger cheater, nigger, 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 nigger. Nigger, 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 nigger.